Zdravíme všechny milovníky moravských vín z vinařství Víno Blatel z Blatnice pod svatým Antonínkem. Vybrali jsme pro vás náš mimořádný Merlot výběr z hroznů 2018. Zajímá vás, kde a jak toto víno vzniká? Všechno začíná ve vinici, kde měl svůj vinohrad Jan Amos Komenský. V trati, která nese název Plachty. Jeho západní svah Bílých Karpat, dosahující výšky 250 metrů nad mořem. Půda hluboká, vododržná černozem, bohatá na živiny. Sklizeň hroznů při 27,5 stupních cukernatosti. Macerace trvala 24 dní. Část vína ležela v dřevěných sudech. Barva tohoto vína je sítě rubínová. Sluní drobného bobulového ovoce, višní a jahodové marmelády. Čokolády a vanilky. Chudí lehce kořenitá, plná a sametová. Víno je zakončeno výraznější tříslovinkou. Je úžasné k relaxaci, ale i k zamýšlení. A co říct závěrem? Snad jenom na zdraví a děkujeme, že si to spolu vypijeme.